Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás u dnešního videa ze světa Warhammeru 40k. Dnes se budeme bavit o jedné matematické záhadě, při které taková konstantní veličina, jako je pravděpodobnost, naprosto selhává. Tou matematickou záhadou je jistý stratagem, který se jmenuje Command Rero. Pro připomenutí věřím, že všichni tento strategem dobře znáte a každý z hráčů má spoustu až nevyčerpatelnou zásobu příběhů o tom, jak a kde a kdy ho kosky totálně podělali. Nicméně, zpátky k tomu. Command Rero je základní strategem, který je společný pro všechny armády. Tento po určitých úpravách, tedy nově v 9. edici, můžete použít na Hit Roll, Wound Roll, Damage Roll, Saving Throw, Advance, Charge, Psychic Test, Deny Damage Test, nebo pokud máte koskou hodit na počet výstřelů, nebo počet útoků té konkrétní zbraně. Tady je potřeba dodat, že pokud hážete na charge, nebo advance, nebo psychic test, nemůžete přehodit jednu kostku, ale obě dvě kostky. Tento strategem stojí jeden command point. Nože, pojďme se podívat tedy na trošku matiky. Tady vytáhnu pitičku pár kostiček. Tak. Šestistěná kostka je základní kámen úrazu, v podstatě veškerý pravděpodobnosti. Vždycky pracujeme s čísly 1 až 6, plus minus 1, ale to se nebudeme tahat, budeme se bavit o čistě přirozených hodech. Velice často, a sám jsem toho dosti smutným příkladem, se stává, že prostě když ty vždycko nejméně potřebujete hodit, chcete hodit nějaký větší číslo a padne vám jednička. V ten moment tady opravdu Command Rerol říká, vezmi mě, zaplať to a přehoď tu kostku. A já se ptám, opravdu to chcete přehodit? Jo, v drtivý většině si odpovíte ano, protože nikdo nechce hitovat s jednou výstřelovou zbraní na jedničku a tím pádem failnout. Takže co, zaplatíme to a hodíme znovu. Matematika říká, vyjádřeno v procentech, abyste hodili jedničku, tak máte šanci 16,7%. Na procentuální hod 16% to není nic. Ale pokud je to jedna šestina, pak to tak úplně nemožný není. Takže otázka zní, má smysl přehazovat jedničky? Jsou věci, u kterých, nebo případy, u kterých to smysl rozhodně má. Můžeme zmiňovat třeba Laskanon, kdy máte jeden výstřel, hodíte jedničku, no a pak si při damage hodíte znovu jedničku a neuděláte vůbec nic. Dobře. Nebo když zachraňujete charaktera, který má 4 woundy a vám na 3 kostkách nebo na chybí ta jedna kostka a vy prostě přežil aspoň s jedním životem, vezmete kostky, zaplatíte ten command reroll a zase vám padne jednička. V ten moment si člověk říká, jestli ta pravděpodobnost vůbec funguje. Upřímně řečeno, sám to považuji za takovou menší záhadu a není mi úplně jasný, protože statistika říká jednu věc, pravděpodobnost říká druhou věc a hod říká třetí. A pak se na něco spolehněte. Jako vážně, tohle už tady už přestává sranda. Jako. Takže rád bych asi k tomu nechal vyjádřit dnešního hosta tohoto videa,
odborníka na věci povolané. Nicméně, než tak učiním, tak se s vámi rozloučím, popřeju vám hezký zbytek dne a u dalšího videa ahoj. No a nyní už slíbený vážený host. Je to past.